Z klíčového zápasu máme bohužel jenom jeden bod, tak jak hodnotíš tento bodový zisk pro záchranu? No, hodnotím ho, takže je to málo. Chtěli jsme 3, ale bohužel víc jsme si nezasloužili, protože první poločas jsme, nevím kde, zůstali asi v kabině a to bylo velice špatný a museli jsme si k tomu něco říct a pak jsme to zlepšili už, ale říkám, měli jsme prostě takhle hrát od začátku, tu první půli jsme prospali a zaplať pánbůh, že Brno nám dalo šanci, že to bylo jenom 0-1, protože si myslím, že to mohlo být i víc. Tento týden přišel nový trenér, změnili jste nějak hru, nebo jaké byly ty 3 dny s ním? No, tak ono se to asi vyloženě moc změnit nedá. Tak samozřejmě snažil se být pozitivní a nějakým způsobem to nabudit a takže asi tak, no. Doma ten los je celkem slušný a ty soupeře prostě musíme porážet a takhle po těch bodech to určitě stačit nebude a dneska to byl první zápas, kterým jsme prostě to měli potvrdit a nepotvrdili a já nevím, no, je to těžký. První poločas říká, nevím ani čím to bylo, byli jsme možná zalezlí, možná jsme malinko měli obavy z něčeho, ale viděli jste sami, pak druhou půli jsme trošku na ně vylezli a začali jsme je nahánět, tak to bylo hned lepší, takže musíme určitě si z toho vzít ponaučení a do příště to takhle hrát hned od začátku.